Abychom nemuseli složitě nastavovat stejné formátování na různých místech textu, umožňuje nám Word formátování kopírovat. Stačí, když vybereme do bloku pár znaků naformátovaných požadovaným způsobem a stiskneme tlačítko Kopírovat formát na standardním panelu nástrojů. Podoba ukazatele myši se změní a text, který tímto ukazatelem vybereme, získá před chvílí uložené formátování. Pokud bychom chtěli jedno formátování aplikovat na více míst, začneme stejně, to znamená, vybereme část textu s požadovaným formátováním, ale tlačítko Kopírovat formát nestiskneme, ale poklepeme na něj. Pak můžeme vybírat text, kterému chceme dané formátování přiřadit. Všimněte si přitom, že když klepnu na slovo, celému slovu se toto formátování přiřadí. Když si již myslím, že jsme formátování aplikovali na všechna místa, na která jsme je aplikovat chtěli, najedeme znovu na tlačítko Kopírovat formát a jeho stiskem je vymáčkneme. Od té chvíle se již kurzor chová standardně a při tažení nebo klepnutí na slovo vybírám blok, respektive umisťuji kurzor.